Jak dnes radí investovat největší evropský správce aktiv? Investorský magazín přivítá jednoho z jeho zkušených portfolio manažerů. Podíváme se také, jaké letní vyhlídky má Bitcoin a co si o aktuálním dění na trzích myslí investorská legenda Jim Rogers. Přeji vám investičně inspirativní podívanou. Investoři jsou nyní svědky přetahování mezi zlepšujícím se tržním sentimentem, který souvisí s relativním zvládáním pandemie a otevíráním ekonomiky, a zhoršujícími se fundamenty v podobě rostoucího zadlužení a slabých firemních výsledků. Kdybych to jako řekl obrazně, samozřejmě to, že mi ujíždí vlak, je nepříjemné. Na druhou stranu, pokud mám vnitřní pocit, že ten vlak jede do pekla, tak ho asi klidně nechám ujet. Poslední halving pomohl vyšponovat kurz Bitcoinu nad 9000 dolarů. Jaké další významné události budou ovlivňovat tuto digitální měnu v následujících měsících? Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín tradičně začíná shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Evropská komise plánuje balík pomoci v objemu 750 miliard eur, kterým chce bojovat s dopady koronavirové krize. Projekt chce financovat z peněz, které si vypůjčí na finančních trzích a za které bude ručit budoucím sedmiletým rozpočtem. Očekává se, že návrh spustí tvrdá vyjednávání mezi členskými zeměmi Evropské unie, které jsou rozděleny zvláště v pohledu na zastoupení grantů a úvěrů ve fondu obnovy. Americké akcie od 23. března, kdy klesly na lokální dno, zpevnily podle indexu S&P 500 o třetinu. Index Nasdaq Composite už se dokonce v horizontu od začátku roku dostal do plusu a na historické maximum ztrácí necelých 5%. Benchmark nahoru táhnou hlavně technologické giganty jako Amazon, Facebook nebo Netflix, které těží z restriktivních opatření zavedených v rámci boje s koronavirem. Evropská centrální banka prý pracuje na mimořádných plánech na to, jak by realizovala program nákupů dluhopisů za biliony eur bez německé centrální banky, pokud by německý nejvyšší soud donutil Bundesbank systém opustit. Ve hře jsou podle zdrojů agentury Reuters nebývalé právní kroky, ale i možnost převzetí kvót Bundesbank v programu centrálními bankami dalších zemí eurozóny. Přes 1,5 bilionu eur. Tolik aktuálně spravuje svým klientům po celém světě francouzská investiční společnost Amundi. Portfolio manažera její české pobočky Petra Zajíce jsem se na úvod zeptal, jak vnímá současný vývoj na trzích a v ekonomice. To, co tady vidíme v posledních několika měsících, tak je bezprecedentní propad ekonomiky, v podstatě zastavení ekonomiky ze dne na den během jednoho, dvou, třech týdnů. A to si myslím, že nikdo z nás nikdy nezažil, ekonomika to nikdy nezažila s tím samozřejmě všech souvisí enormní jednorázový propady hrubého domácího produktu, enormní růst nezaměstnanosti, zejména ve Spojených státech, kde ten trh je hodně flexibilní. Když chodí dneska makročísla, tak my čteme velice často nejhorší čísla od roku 1919, nejhorší čísla od druhé světové války, nejhorší čísla od globální finanční krize a podobně. Takže tady, co se týče té ekonomiky, tak ta ekonomika zažije druhý čtvrtletí roku 2020, podle mě bude, co se týče toho čtvrtletního srovnání, historicky nejhorší čtvrtletí celosvětově, asi všech dob. Protože si myslím, že tak dynamický pokles, jak uvidíme v tom druhém kvartále, logicky jsme nikdy v historii neviděli, protože nikdy v historii se prostě ta ekonomika ze dne na den zastavila. A řekni mi, tak katastrofický makro, ale přece jen ty akcie se strašně rychle oklepaly, rostou. Čím to je? Že ten... No, to je právě to druhý. To je ta, jak jsem říkal, že ta ekonomika odtrhla od trhu. Zejména od těch akciových, kde opravdu v současné době vlastně převládl pohled, my tomu říkáme, že investoři vidí na druhou stranu údolí. A zajímá je druhá strana údolí, kde vidí, že to údolí je ve stejné výši, jako je dneska nebo bylo před tou krizí. A vůbec je nezajímá to, jak je to údolí hluboké a jak je to údolí široké.
A tohle samozřejmě je možná celkem logický v případě nějakých jednorázových, šokových a krátkodobých událostí. Takže kdybychom opravdu viděli extrémně rychlý návrat zpátky do těch původních hodnot někde už ve třetím čtvrtletí letošního roku, tak s tím investoři můžou žít. Navíc je tady ještě jeden podpůrný faktor, a to je enormní natištění peněz od všech, kteří na tom trhu něco takového udělat můžou. Takže tohle jsou věci, které příznivě ovlivňují ten akciový trh. Z mého pohledu je to trochu, z našeho pohledu jako firmy je to trochu příliš optimistický scénář. Ty prostě trhy jsou, jak se říká, price to perfection. Prostě oceňují ten ideální scénář. A my bohužel spíš vídáme to, že to makro, ta skutečná ekonomika, i ty výsledky firem spíš tendují k tomu střednímu, nebo naopak k tomu bear case scénáři, tomu nejhoršímu scénáři. I včera Lagardová, která mluvila, která měla nějaký konferenční hovor, tak zmiňovala to, že ten měkký scénář je úplně out of table, že ten už není na stole, že teď se bavíme o tom centrálním a tom medvědím scénáři, někde mezi tím, že budeme. Jak jsi vůbec prožíval tohleto období, protože spravuješ peníze, jak jsi se k tomu postavil, protože prožil si těch krizí víc, oba jsme prožili. Tak pro mě tohle bylo výjimečné v tom, že v minulosti, když byly krize, tak mě odvolali z dovolené a musel jsem nastoupit do kanceláře, tak tentokrát mě z kanceláře vyhnali domů. A ne teda na dovolenou, to nikoli. Je pravda, že já jsem se vrátil ten poslední únorový týden, jsem se dokonce i poslední den v týdnu vrátil do práce, abych nakupoval. Protože já jsem v 19. a 20. února, to bude znít skoro až neuvěřitelně, 19. a 20. února jsem v podstatě snížil podíl akcí ve svých portfoliích na statutem povolené minimum. Takže já jsem vyprodal akcie až na nějakých u akciového fondu 81-82%. Měl jsem skoro 20% hotovosti, což je maximální možný podíl. Takže a tam možná už jakoby začíná celá ta historka za tím, jak vypadají ty akciové trhy dnes. Protože z našeho pohledu ty akciové trhy už na konci roku byly, dejme tomu, na hraně s tím oceněním a možná i trochu nadhodnocené. Pak jsme tady viděli rally v těch prvních dvou měsících, respektive sedmi, osmi týdnech. A přitom už chodily informace z Číny o koronaviru. Můžeme pochybovat o čínských informacích, ale prostě to, že separovali 30-milionový region, že se zastavil obchod, že se snížila námořní doprava, že v Pekingu se vylidnily ulice a podobně, tak to už tady bylo. Takže podle mě tam už bylo jasný, že a přitom ty trhy dosahovaly historických maxim. To pro mě už nám byl signál, že tady jako není něco úplně v pořádku. Přestože se tenkrát věřilo ještě v nějakou lokální epidemii, čínský problém, nerozšíří se to moc o světě, lidé viděli spíš ten SARS nebo MERS scénář. A ty jsi mluvil o tom, že jsi vlastně šel do hotovosti a použil jsi tu hotovost, vrátil jsi se na ty trhy, anebo stále držíš a třeba vyčkáváš? Z části. A musím říct, že jsem nakoupil něco na začátku března, pak ten trh ještě dál klesal a pak jsem nakupoval někde kolem 15. 20. 25. března. A poslední nákup, který jsem udělal, tak byl 1. dubna. A z mýho pohledu se index, nebo akciový, když to přepočítám na index S&P 500, který je asi nejvíc sledovaný, tak z mýho pohledu ta úroveň, kde dává smysl začít nakupovat, s ohledem na to, jak vidíme makroekonomickou situaci, jak vidíme HDP, ale hlavně na to, jak vidíme potenciál hospodářských výsledků firem. To je podle mě jakoby klíčový bod, protože to je něco, co by mělo určovat vývoj akciových trhů. A co v minulosti vždycky určovalo, tak je někde na úrovni 2500 bodů a níž. Takže když tenkrát 1. dubna to spadlo na nějaký 2460, tam jsem udělal poslední nákup, od té doby za 2-3 dny se to vrátilo a už to jde na současných 3000 bodů. A když někdo řekne, a neujede ti vlak?
Samozřejmě tohle je riziko. Já už na tom trhu jsem dost dlouho, abych věděl, že někdy je velice těžký jít hlavou proti zdi a prostě flow a prostě to, jak tečou peníze, je věc, která určuje ten trh. Na druhou stranu už vím, že dřív nebo později ten fundament převládne. Já si vzpomínám, jak jsme seděli s kolegou na trading desku v Patrii v roce 2000 a probíhalo taková ta spousta těch různých IPO, které neměly nikdy žádný zisky, všechno bylo ale dotcom, ale negenerovalo to žádný zisk nic. A on mi na to říkal, je nová doba, sedni si a kupuj. Prostě PE 15, co nikoho nezajímá, je nová doba 30, 50. Vlastně proč to má mít nějaký E? A pak víme všichni, jako co potom následovalo. Takže kdybych to jako řekl obrazně, samozřejmě to, že mi ujíždí vlak, je nepříjemné. Na druhou stranu, pokud mám vnitřní pocit, že ten vlak jede do pekla, tak ho asi klidně nechám ujet. Co bys si vzkázal investorům takhle před prázdninama? No, bude to znít možná divně, ale já bych vzkázal investorům, respektive já bych si přál, aby jsme se hodně rychle dočkali nějaký poměrně výrazný korekce na akciových trzích. Protože bych byl sebevrah, ale protože si myslím, že to je něco, co ten trh potřebuje pro to, aby se očistil, aby se nadechl, aby získal nějakou realitu, spojení s realitou. A pro investory, kteří z našeho pohledu ideální způsob investování, dlouhodobého investování, jsou pravidelné investice. Nebavíme se o spekulacích, bavíme se o investování, jsou to pravidelné investice. Pro pravidelného investora je pokles trhů to, co chce, protože to je pro něj příležitost, že nakoupí něco levně. A když ten trh jenom roste, tak nakupuje každý měsíc dráž a dráž. Když dojde k nějaké korekci, tak to je něco, co pravidelný investor by měl přivítat. Takže já si myslím, že bylo by to trochu záhodno. Na druhou stranu samozřejmě vnímám to, kolik je tady hotovosti, jak jsme zahlcený penězi, ale myslím si, že prostě ten trh by se měl trochu normalizovat. Myslím, že jsme v současné době hodně odtržení od reality. Bitcoin už má za sebou třetí halving, v rámci kterého klesla odměna těžařů této kryptoměny na polovinu. Jak prošel trh s Bitcoinem touto kurzotvornou událostí a jaké faktory mohou ovlivnit kurz této digitální měny v následujících měsících, mi přiblížil Josef Tětek z TopMonks. Halving nastal 11. května. A my jsme v podstatě viděli do 9. května, že Bitcoin poměrně výrazně roste na ceně. V podstatě někdy v březnu nastal vysoký propad až na nějakých $5,000 za Bitcoin a do toho halvingu do 9. května potom rostl až na $10,000. To znamená, že v podstatě během 2 měsíců zdvojnásobil svoji cenu a myslím si, že halving tady v tom měl poměrně silnou roli, protože byl tak hodně komunikovaný, hodně lidí od něj očekávalo, že tu cenu v podstatě, tak jak se říká, pumpne. Ale po halvingu nastala v zásadě korekce na dnešních nějakých $9,000, takže z $10,000 jsme spadli asi o 10% na $9,000, což za mě není nic moc překvapivého, protože halving je dlouhodobě očekávaný, je dlouhodobě zanesený v tom protokolu a není to žádná jako nečekaná změna v té monetární politice. Zároveň, co jsme ještě vlastně viděli po halvingu, je, že se pohnuli starý bitcoiny z února 2009, od těch úplně prvních těžařů. Tam se trošku spekulovalo o tom, jestli to nejsou náhodou i Satoshiho coiny, což následně nějaký analytici vyvrátili podle analýzy toho, u kterých coinů předpokládáme, že je to Satoshi. A vzhledem k tomu, že většina tady těch bitcoinů ze začátku z toho ledna února 2009 je považována za ztracený, tak to taky mohlo trošku s tou cenou zahýbat. V podstatě v ten den, kdy se pohnuly tady ty staré bitcoiny, tak cena spadla asi o $500. Jaké další důležité faktory podle tebe budou ovlivňovat kurz bitcoinu do dalších měsíců? Myslím si, že u bitcoinu teďka se stalo důležitý to makroekonomické prostředí, to znamená, jak se bude vyvíjet dál
pandemie, zejména epidemie ve Spojených státech, protože pořád ta bitcoinová ekonomika hodně stojí na obchodní aktivitě ve Spojených státech. Samozřejmě taky, jak se bude vyvíjet těžařský odvětví v Číně. A tak nějak středně době si myslím, že bude nejvíc záležet na tom, jestli převáží ten krátkodobý tlak na úprk do dolarů, do toho bezpečného přístavu. Vidíme, že dolar poměrně dost posiloval v posledních měsících. A nebo spíš ta dlouhodobější snaha o ochranu kupní síly, právě naopak zase úprk z dolaru, protože vidíme, že centrální banky v čele s Fedem nadále provozují dost bezprecedentní monetární politiku, začínají se skupovat čím dál tím rizikovější aktiva ze strany centrálních bank. Takže myslím si, že do budoucna nějakou vyšší inflaci asi můžeme očekávat. To uvolňování měnové politiky je dost zřejmý. A teďka jenom otázka, jestli převáží právě ta krátkodobá snaha o ochranu kupní síly z různých akcí a z takových spekulativnějších nástrojů, anebo dlouhodobá snaha o ochranu kupní síly právě z titulu toho, že centrální banky dělají bezprecedentní monetární politiku. Jaké hodnoty podle tebe je vhodné teď na Bitcoinu sledovat a vidíš nějaké zajímavé korelace Bitcoinu s dalšími typy investic? Mluvilo se hodně o korelaci se zlatem, s indexem S&P 500, ale v zásadě, když se podíváme na několika měsíční analýzu tady té korelace, tak tu korelaci tam v podstatě nevidíme. Dá se říct, že Bitcoin není až tak moc korelovaný s ničím, respektive občas chytne tu korelaci se zlatem, občas zase s těmi finančními trhy, ale třeba po měsíci ta korelace opět se v podstatě zase přeruší. Takže nedokážu říct, jestli prostě Bitcoin se dá podle něčeho v podstatě obchodovat, podle nějaký korelace k nějakým likvidnějším instrumentům nebo objemnějším instrumentům. Myslím si, že pořád tam jde dlouhodobě o to, jak moc je ta síť využívaná, jak moc lidi platí transakční poplatky, kde vidíme, že ten tlak na transakční poplatky je poměrně vysoký, což vnímám pozitivně. A jak se dál vyvíjí věci jako Lightning Network a i v podstatě tam vidíme teďka práci na takových nových protokolech LNP, BP, což je taková obdoba TCP/IP, hodně zajímavý, ale spíš takový techničtější. Takže za mě sleduju dlouhodobý vývoj v metrikách, kolik adres například vlastní aspoň jeden bitcoin. A vidíme, že tady ten počet adres vlastnících aspoň jeden bitcoin dlouhodobě poměrně výrazně roste, což znamená, že se v podstatě distribuuje vlastnictví bitcoinu a čím dál tím méně jde v podstatě o to, kolik vlastní ty nejmenší adresy nebo ty adresy, které mají v podstatě největší množství bitcoinů a čím dál tím více, to jsou takové globálnější peníze a globálnější ochrana kupní síly před tou bezprecedentní monetární politikou. Američtí miliardáři v době vrcholící pandemie koronaviru od poloviny března do poloviny května přidali ke svému jmění 434 miliard dolarů. Například šéf Amazonu Jeff Bezos si přišel na bezmála 35 miliard a Mark Zuckerberg z Facebooku zbohatl o 25 miliard dolarů. Zprávu přinesl časopis Forbes, který porovnal majetek 600 miliardářů. Investoři si v současnosti na základě tržní ceny akcí a očekávaných zisků firem kupují růstové tituly s historicky největší prémií oproti těm takzvaně hodnotovým. I tak je ale možnost, že by se trh v brzké době přiklonil k hodnotě, jen málo pravděpodobná, poznamenávají strategové z Goldman Sachs. Čínské akcie sice aktuálně ohrožuje geopolitické napětí, analytici z americké BlackRock ale i tak zmiňují tři hlavní důvody, proč by se investoři měli zajímat o čínský trh. V zemi středu sice koronavirus srazil na kolena jako první, teď je ale Čína také v čele procesu zotavení. Tamní firmy patří mezi nejziskovější na světě a aktuální ocenění jejich akcí je atraktivní, jinými slovy jsou levné. Legendární investor Jim Rogers vždy varoval před rychlým růstem světového dluhu a bezpečný přístav hledal ve vzácných kovech. Jak jeho postoj změnila koronavirová doba, přiblížil internetové platformě indického deníku Economic Times.
In 2008, the world had a big problem because of too much debt. Remember? Since then, the debt has skyrocketed everywhere, in even India, China, everywhere. 10 years ago, in China had virtually no debt. Now they've got a lot of debt. Everywhere does. The next time we have a problem, and we're having it now, it's going to be the worst in my lifetime. I mean, it's a simple statement. The debt is much, much, much higher now. It has to be worse. You know, we have these problems every few years. The next one's going to be horrible. The United States is spending trillions with a T, trillions of dollars, and printing trillions of dollars. What do you mean nothing happened? Japan, every day, the Bank of Japan, the guy goes to work, turns on the printing presses, prints as fast as he can, buys stocks, buys ETFs, buys bonds. What do you mean nothing's happened all over the world? Well, I own silver. I own gold. If you look at the ratio of silver and gold, it's the highest it's ever been in recorded history. Never in history has silver been this cheap compared to gold. Maybe there are reasons. Well, there are always reasons when something like this happens. I want to own precious metals. You said 5 years. Certainly in the next 5 years, I would prefer to own gold or silver. But if I had the option, I would own silver just because it's cheaper. V týdnu také určitě zavítejte na naše facebookové stránky, kam jsme mimo jiné umístili pozvánku na zajímavou červnovou investiční konferenci. Teď už je ale na řadě přehled událostí a očekávaných dat z ekonomiky, které mohou ovlivnit vývoj na trzích v novém obchodním týdnu. Hospodářské výsledky na začátku června zveřejní jen několik významnějších firem. Ve Spojených státech to budou Nike, Broadcom, Tiffany a dále J.M. Schmacker, Brown Forman nebo Campbell Soup. V Evropě mimo jiné Remy Control a v Rusku Lukoil a Tatneft. I když finanční trhy v současnosti plují na vlně likvidity dodávané centrálními bankami a vládami jednotlivých zemí, můžou mít větší význam zveřejňovaná makroekonomická data. V úvodu týdne to budou hlavně indexy nákupních manažerů, ke kterým se hned v pondělí přidá třeba korejská obchodní bilance a americké stavební výdaje. V Německu je v pondělí státní svátek a tak některá data za celou Unii budou v týdnu o den posunutá. V úterý bude sledovaný korejský hrubý domácí produkt, zasedání australské centrální banky a americký index aktivity pro oblast New Yorku. Ve středu přijdou na řadu znovu indexy nákupních manažerů a hlavně data o nezaměstnanosti v eurozóně nebo samotném Německu a americké podnikové objednávky. Ve čtvrtek vyjdou zbývající indexy nákupních manažerů, třeba v už zmíněném Německu, dále maloobchodní tržby za celou měnovou unii a v Americe vyjdou data o produktivitě a také obchodní bilance. Nejdůležitější ale bude zasedání Evropské centrální banky, která se vyjádří ke stavu ekonomiky a část trhu věří, že by mohla hospodářství dále podpořit. Na konci týdne vyjdou nejprve německé tovární objednávky, data ze španělského průmyslu a italského maloobchodu. Hlavní pozornost ale bude upřena do zámoří, kde ve Spojených státech vyjde zpráva z trhu práce za květen. Analytici čekají růst míry nezaměstnanosti na zhruba 20%. V České republice vyjde hned v pondělí index nákupních manažerů ve zpracovatelském průmyslu. V úterý pak přijde řada na finální zprávu o vývoji HDP v prvním čtvrtletí. Ve čtvrtek se dozvíme, jak se v prvních třech měsících roku vyvíjely mzdy a v pátek budou ekonomové hodnotit dubnový vývoj tržeb v českých maloobchodech. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Za týden se na vás budu těšit s další dávkou tržních témat. Naschledanou.